Tak znazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u tohoto speciálního videa. Tímhle videem bych vám chtěl moc poděkovat za tisíc odběratelů, kterých jsem dosáhl pár dnů zpátky. Je to obrovská porce odběratelů pro mě, hlavně díky tady tomuhle kontentu, který jsem si nemyslel, že může být takhle sledovaný, ale jak vidím, tak to jde a já jsem toho dosáhl od ledna tohodle roku. Moje úplně první video na tomto kanále uh, jsem vydal v roce 2021, bylo to s CSGO a pak jsem si ale uvědomil, že s CSkem to nebude úplně zas tak slibná kariéra na mém YouTube kanále, protože to nebylo vůbec sledovaný. Tak jsem právě 28. ledna vydal první video s OMSI 2 a musím říct, že to mělo úplný, fakt jako docela dost velký úspěch a moje nejúspěšnější video teďka z OMSI 2 z, linky 180 má, má asi 60 tisíc zlídnutí a něco přes 1200 lajků, což je úplně masakr, takže moc vám děkuju. Další série na tomto kanále, jak všichni víte, tak jsou ATSK nebo ETS 2. Tyto dva simulátory plánuju dál natáčet, akorát prostě nejsou zase tak sledovaný, ale to mě nevadí, prostě plánuje natáčet, protože mě extrémně baví. No a taková trošku novinka na mém kanále tak je Simt Simulator, Simulator MHD, kde máme trolejbusy, autobusy a šaliny. A za mě tento simulátor má do budoucna hodně velký potenciál, protože jeho zpracování za poslední roky se fakt jako posouvá hodně nahoru. Třeba teďka máme v tom simulátoru krásně propracovaný interiéry v Solarisech, které jsou prej ale v demo verzi nebo v nějaké beta verzi a teďka po nové aktualizaci by měla být vydaná plná verze tady těch kabin, ale už i tahle demo kabina je prostě úplně úžasná, takže simulátor simt za mě fakt jako hodně dobrý. No a jako poděkování jsem si pro vás připravil dohromady Tři dárkové poukazy na zlatou verzi simtu. Domluvil jsem se s autorem a vytvořili jsme čtyřměsíční poukazy právě a o tyto poukazy si zasoutěžíme. Ještě teďka momentálně, co to video natáčím, tak nejsem rozhodlej, jak ta soutěž přesně bude probíhat, ale vy, co už si na to video díváte, tak máte dole v popisku videa, všechny podmínky, do kdy ta soutěž platí, jak se do ní připojit a tak dále, kdy bude vyhlášení a vyhlášení bude zase probíhat na tomto kanále, ještě taky nejsem rozhodlý přesně kdy, ale vyhlášení bude zase probíhat na tomto kanále prostřednictvím videa a vylosuju tam tři výherce a každému tomu výherci pošlu právě elektronický dárkový poukaz a tím získá přístup do Simtu na čtyři měsíce. Tak jo, takže nezbývá, než vám popřát soutěži hodně štěstí. Moc vám děkuji za veškerou podporu, doufám, že se vám videa budou líbit i nadále a já se s váma loučím a u dalšího videa zase Zdarec.